Vážení diváci, vítejte u nového videa. Teď je to ze hry Stronghold Crusader. A co budeme dělat? No samozřejmě, dohrajeme misi. A která je to mise? Je to mise, kde jsme sami proti dvěma kalifům. Jeden, šakal a další škorpion. No a doufám, že v tomto díle už konečně porazíme a dokončíme misi. No, ale abychom to mohli udělat, tak si musíme postavit vojsko. Na což zatím moc zbraní nemáme, jo? Takže budeme mít jenom pár palcátníků a uvidíme, co se vyvine. Ale důležité je vydělávat teďka peníze, když se podíváte, tak vůbec nic nemáme prostě, jo. Ale jak už jsem říkal minulém díle, prostě výhoda té mapy je, že je tu přebytek jídla a to obrovský. No, zatím to tak není, ale když se podíváte na sklad, tak můžeme vidět, že máme hodně, ale opravdu hodně nadbytečné mouky. Taky začneme pěkně zpracovávat. A vedle, těsně vedle. To postavíme. A začneme už pořádně budovat tu armádu, která bude potřeba k útoku. Jo jo. A jak jsem také říkal, že v minulém díle útok provedeme pomocí palcátníku. A už mi sem střílejí. To jsou bastardi. Jo, jak jsem říkal, ještě tu věž musíme také postavit. Je, není kamen. Škoda, škoda. Bez toho to nepůjde prostě, no. Ty jo, kam jsem stavěl? Jo. Jsem to špatně posunul. Jsem to nemohl najít. No. Jak se to ještě připomněl od minule? Máme železo. Jo. Dobré. Tak jo. Ups, co má za zprávu? To háje. Zase toto. Oblehací stroje, to nesnáším. Ty jo, kam oni můžou až střílet? To asi nestihnou zabít, než dojdou. Střílej, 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 střílej. No a ty jsou křiví, to je strašný. A no tak. Pojďte chlapi, musíte to rozstřílet. No a je to tady. Jej, teď mi došlo, že my to tady nemáme ochráněno, kdyby nám to náhodou zapálili. To by rozhodně nebylo dobré, protože by nám to tady chytlo úplně všechno. Tak. Pojďte, pojďte, sundejte mu to. Tak, a bude. Bude mít hod smůlu. No ale, a vojsko je furt nějaké malé, no. Musíme ještě chvilku budovat. Tak. Jo. Byli, dobré, dobré. Budeme také potřebovat nějaké ty Araby, a to na to, abychom... Zase mě něco postavené určitě, jo. Ne, a to jsem přehlíd, že to jsme už měli postaveno. Potřebujeme otroky. A to, jestli si dobře vzpomínáte, použijeme na to, abychom tady je nechali naběhnout. On zapálí tu dechtovou pasce pod tím a tím pádem oni přijde. A my můžeme normálně zaútočit. A nebudeme ztrácet naše drahocené jednotky. Jo, ale ještě potřebujeme jeden dům. Tak. Jo no, tady už to krásně ty dřevorubci vyčistili prostě, to je nádhera už. Jo, zase útočí. Jo, ale odkud mu přijdou dělníci zase, nebo dělníci. Technici, kde je má? Jo, tady teprve, No, uvidíme, jak to bude. No, kdyby náhodou prošli, což nepředpokládám, tak je tady vydrtí tito rytíři. Ale se nějak tam máme nějak málo těch lučišníků. Musíme je napravit. Kolik je? Furt 16, to je dobré. Tak, no, naše lidi začali kopat ty hradby na nejsilnějším místě. No, tady to tak silné už není, ale... Pošleme tam rezervy. Super, dostávají. Tak, asi by to chtěl rozšířit ty techniky. Ty dokáže napáchat škody, když on staví jenom zápalné balisty, to moc není, ale i tak by to mohlo něco způsobit. Dobré, jo dobrý, tak to je ono. Tak, vystřílejte. Super, všechno jde podle plánu. Ještě pár otroků, ať máme. Nejdůležitější bude zbavit se prostě těch jeho hradeb, jakoby těch lučišníků na nich. To jinak udělá obrovskou škodu v našich řadách. A to určitě nechceme. Tak, ale už určitě musíme postavit ten katapult, už to opravdu, ale opravdu chybí. Dobré, kamení máme. Tak, věž je postavená. Tak,
Má šipka. Tak a to tady radši celé zabedníme. Měli horší možnost střelby. Tak, super. A za chvilku ho rozstřílíme úplně na maděru. Tak, to vypadá dobré. Aha. A jdeme na to, začneme ho pořádně odstřelovat. Potřebujeme vlastně velké, jestli se nepletu. Jo, Ne, to ne. Tohle. Oblehací praky postavíme. Tak, to bude ono. Vy takhle, my už na ty hradby rozstřelíme rovnou. No, tak tohle bude docela maso. To bych tady musel být fakt hodně, abych mu ty jeho hradby poničili. Tak to nebylo úplně dobré. To nevyšlo. Ale aspoň už víme, čeho ty jeho útěšníci jsou schopni. Teď začneme střílet my. Tak a už to půjde. Pořádná salva šutrů. No trefí. A vedle. No nevýhoda, že jsou docela nepřesní. Ale tak máme času dost, nebo čas, no relativně dost. A no to je ono, přesně to jsem třeba. Vidíte prostě, to je nádhera. Přišel od dost útěšníků i tím. Nejlepší by bylo tu věž takhle nechat, no, aby už ji nezbořil a nepostavil znovu. Ale uvidíme, jestli nám to neskazí nějaký katapult. No, pak se můžeme poslat zpátky jednotky, až mu ještě rozstřílíme bránu. A už bude mít střeleckou dominanci tady. A to je to, co opravdu potřebujeme. Přát nějak málo zbraní. Toto další luky. No, to se vedle. Tak počkejte. Tady, super. Jo, to je ono. Jo, ale ono by to asi koukám chtělo. A, to je tady. A super, podle hlášky už jsme to sundali. Tak, super. Jo, zase nejsou lidi, no to snad není možné. Tak. Jak jsme na tom zatím přípravě na útok? Nádhera. Škoda je, že ji zbořili, ale lepší než nic. Teď už přichází o svoji palebnou sílu. Brzy, jak moc sundáme tu bránu a sem pošleme naše lučišníky, tak už nebudeme mít šanci. Tyjo, to sem dát prak nebo balistu? No, tam není moc co zapalovat, dáme tam prak. No, když má prak dostřel na to nepřátelské město, tak je to jako škoda dokáže napáchat docela slušné. Nestřelíte po těch balistách. Ne, dobrý, nestřelí po nich. Super. Tak. Pojďte, spořte to. No tak, neflákejte se. Jak jsme na tom tady dole? Jo, vypadá to, že je na čase opravit hradby podle toho, jak nám je rozbili. Tak, rychle tady zadělat tuto velkou díru, protože tím nám mohli krásně procházet, kdyby to probořili. Ten jediný blok, co tomu bránil. No, no jídlo vidíte prostě. Před chvilkou jsme ho měli něco málo přes 200, když máme skoro 400. To prostě letí neuvěřitelným tempem. Tak, peníze jsou. Dokonce i zbraně, super. Zatím na to jde dobře. Jo, bezva. Sundáme teďka bránu. A uvidíme. Jestli to půjde, ale my si nemáme moc lučišníků. Máme málo lučišníků na to. Tak odtrťme něco za Araby, protože tady musí mít velkou palebnou sílu, aby nám to nezničil. No tak, neflákat. Střílejte. Pořádně. Trvá jim to dlouho. No a zatím si tu jednotku připravíme vejš. Ať to nemáme tak daleko. Tak, jak to vypadá. No ještě chvilku, to bude chtít ostřelování. Koukám, že žlutý si pěkně připravuje na útok. Ale, tak u něj to bude trochu horší, protože u něj vybombardovat, nebo ničit všechny věže by trvalo docela dlouho. Ale tak tam už asi použijeme ty pojízdné katapulty, nebo praky, teď nevím, jak to přesně jmenuje. A tím je to bude asi nejlepší, když budeme mít 5 nebo 6, tak to bude padat jedno za druhém.
jedna věž po druhé. Tak, jak to vypadá? No, ještě ránu. No tak, ještě jednu ránu. Dělejte. No tak. Se nemůžu trefit. Jo, takže další útočí. No. Ale jo, to snad zvládneme. No tak, zničte to. Ne, oni se netrefí. No tak. No uvidíme teda, jak to dopadne, protože nemůžeme to tam, nemůžeme nechat ho mít střeleckou přesilu. Bychom mu všechno přišli a hodně rychle. No jak to vypadá? Tak se trefte, pane bože. No, ty jsou tak křivý, to mi nelíbí. Jo, ale my tady dostáváme docela dost zásahů. Ale jo, to půjde. To půjde. Omlouvám se. Tak. Jo jo. Dobré, dobré. Tomu nevydrží. Jo! Věž padla. Vnitra, věž brána. Ale bohužel už obsadil znova věž, ale tak tolika nám to tolik neudělá, takže jdeme nahoru. Ne, oni nám dostali technika. On se ani nevšim. Musíme rychle napravit. Jo, aha, koukám, že máme až trochu moc lidí. Podle toho čísla jsem si nevšim. Tak. Teď už to je lepší. Tak. Kde jste tady, chlapi? Tak, pojďte. Jo, super, prostě vidíte. Přišel o přední obranou linii a to je pro něj, myslím si, už nenahraditelné. No a postavit to sice zpátky, ale teď už začíná palbu i náš prák. A už to budeme neustále drtit. Tak, co on má za jednotky všechno? Ale pořád, prostě vidíte, ty hradby jsou pořád velkou hrozbou. Což určitě není dobré. No, jak to uděláme? Ještě kolik toho má? Pár střelců, hlavně ty věže. No, možná když postavíme dostatek těch palcátníků, pošleme je tam pomocí žebříkářů. První moje použití žebříkářů, jsem zvědavý, jak to dopadne. Oni ale zase moc nevydrží, no to je jejich nevýhoda. Ale on tady zase nemá žádné jednotky v podstatě, takže by to mohlo jít. Nám ty žebříky nebudou ničit. Jak to vypadá, střelci? No, to by mohlo jít, to by mohlo jít. Kolik jich máme palcátů? 46, není špatné. Máme peníze, takže se radši nakupíme si i nějaké to brnění, ať využijeme všechny zbraně. Trošku rozšíříme výrobu toho brnění. Většinou se mi to tak stává, že brnění ho je méně než... Méně ne... To vypadlo... Palcátů. Jo, konečně. Konečně dřevorobci udělali svoji práci a my tu máme místo. Pro stavbu. Tak... Počte farmičky. Jo, to by mohlo stačit, ale to znamená, že musíme přistavit mlýn, protože takové obilí, no, to už bude něco. No, jak to vypadá zatím ve zbrojnici? Jo, takže něco máme, už něco už máme. Jo, aha, věž je plná, tak je dobrá. Tak, připravíme se brzy už na útok. Už to přijde. Jo. No, jenom opravdu těch pár střelců má. Nic. Ajajaj, toho jsem se bál. Ty, co tam poslat? A jo, pošleme ti to. To je věc, kterou úplně nejvíc nesnáším na této misi. Jo, dobré. A to je toto. On se prostě schová u něj u hradeb. No, tak jak moje trochu ničí, to je trochu sranda. Ale jde o to, že potom nám může střílet na naše hradby. A to není dobré. By nám mohl napáchat velké škody. Zatím vy mu rozstřílejte... Třeba spíš. Přijde všechno jídlo. Tak pojďte, chlapi. Musíte mu to zničit. Já to jsme moc blízko, moc blízko, moc blízko. Tak už to rozstřílejte.
Tady dostávají moc. Pryč. Počkej, on tří už tady to zhora? Ne. To tří nějak hodně daleko, ty učišníci. Kolik má? Ty máš ještě hodně HP. Ty jo. Potřebuji to zničit. No vidíte, už střílí po našich hradbách. Když to tam ty lučišníci dělají. Za hradbami takhle špatně. Jo, super. No, tohle bylo přesně potřeba udělat. Zničit mu to. A my si musíme teď nutně opravit naše hradby. Tak, dobré. Naštěstí je do toho jedno z nejsilnějších míst celých hradeb, takže to nemělo takové následky. Tak, jo, dobré, střelce to necháme. Ne. No tak, zničte mu to. Tak. Zničte. No radši to stáhneme, nebudeme to pokoušet. Tak. Jak to vypadá zatím zde? No, vojsko se nám pěkně tvoří. Kolik jich už máme? 70. Myslím si, že už pomalu, ale jistě dozrál čas. K útoku. Protože myslím, že střelce zatím asi nepoužijeme moc, protože mu dobijeme rychle hradby. No a vymlátíme mu to. Což, jo, Terich má jenom pár, vymeme to tudyma a vymlátíme mu to. Že to střelci moc nenadělají, dokud nebudou hradby dole. Tak, jak to tady vypadá? Super. Hlavně doufám, že nesklamou žebříkáři. To by byl velký problém. No, ale takže už se připravíme na útok. 70 palcátníků, to si myslím, že musí úplně v pohodě projít. 32 žebříků, no to ještě uvidíme. No, možná bych to chtělo víc, vzhledem k tomu, jak jsou slabí. A uděláme ještě jednu pojistku. 3x4. Tak, super. A tou pojistkou není samozřejmě nic jiného než oblehací věž. Moment, co mi nic, co nám ničí? Nic? No ten, jajaj, to není dobré. Tady budou po těch technikách. Ale co? Technice nějak musí přežít. Takže 45. Super. Ti střelci musí vyřídit ty balisty, protože ty balisty tady ještě mám můžu udělat škodu, než dojde vůbec hradbám. To není dobré. Tak, pojďte. Nestřílejte. Jedou blíž, sakryš. A to už by se ti střelci mohli je rozdrtit. Jo, už do nich jdou. Jo, oni střílí přímo na věž. No, dobré. To je zničeno. Vedle. Křivý. Je ten do tohle? No, no tak. Dobré. To bylo přesně potřeba udělat. Zničit mu to. Tak, ten se stahuje. Tady mu dobijeme pomocí věže. A pomalu. Pošleme jednotky před hrad. Výhoda všech těchto jednotek je, že umí běhat dost rychle. No, koukám, ještě nám pár žebříkářů zbylo. A ty nepotřebujeme. A oni mi ještě poděkovali za to, že jsem je propustil. Já se ani nedivím, jako jít do armády s tím, že budu běhat žebříkem, to bych také nechtěl. Tak, víš, už je skoro na místě. Tak, otroci, připravte se. Rozprostřeme je tady kolem hradeb. Tak, a pojďte, chlapi, na to, jdeme na to. Vlastně ne, ještě musí tady počkat. Tak pojďte, teď už by to nemělo hořet, takže by je to zabíjelo. Ano tak, tak mohlo to ještě hoří dost, to jsem nečekal. Tady by to už mohlo jít. Tak, a vy rychle pojďte.
Ne! To si dělá srandu, on tam má další dehet. Je, tak tohle byl dobrý fail. To jsem nečekal. Ale vidíte, tyhle už pronikly na hradby, je jich teda necelá padesátka, ale... Vzhledem k tomu, jakým tempem oni proběhnou, by to neměl být problém. Pojďte, neflákejte se. No, vidíte, jedna věž vyčištěná. Druhá věž a pojďte rychle dolů. Chci se teda ještě vrátit, to zabiješ toho jednoho. 37, no. Tím failem jsme jich vodost přišli, no ale tak na to vyjde. Neflakejte se a pojďte. To stolik vás není. Ne, zase tu zapalň. Ty granátnici. Ká je nesnáší. Ty krása, útok nám nevyšel. No, tak to je tedy dobrý fail, to jsem nečekal. Ježiši. Tohle byla to už chyba. A škoda, jak jsem se vám trochu pobavil aspoň. Tohle byl velký fail. Ale... Jak on to, nesnáším ty jeho zápalníky, to je hrozně, jak oni furt zapalují prostě. Ale... Tak to uděláme jinak. Peněz máme dost, tak tu armádu postavíme rychle znovu. Ať aspoň toho jednoho zabijeme. Tak. A stavíme rychle. A třeba rekruti, no tak. To koukám, docela jsem tady kupí ty suroviny. Tak. Vidíte, přistavili jsme jeden mlýn. A stejně to nestíhá. A je třeba další. Tak, jednotky. On to snad nestihne postavit tolik znovu. To jsou hrozné jednotky, nesnáším je. Jo, ale my můžeme dělat jednu věc. Připravit střelce a pak je tam poslat. Jen mám trochu obavy z toho, jestli už neobnovil dechtové pasti. A tu můžeme pár. Jo, to utočí ještě žlutý, no tak to je úžasné. No, tak to uvidíme. Ty jo, vy se radši stáhněte, střelci. To nemá cenu pokoušet. Vysedejte do pohybu. Nebo já taky stáhneme a počkáme, až to tady postaví a to nemusíme rozstřílet. Tak zatím ty se soustřeď. Třeba na tuhle věž. Jo. No a ti střelci dostali taky docela dobře za hulíno. Jo. No tak, pojď tam, to rozstřílejte. Trochu naštvalo tohleto, k ten útok nevyšel. Tak, dobré. Teď je třeba rozstřílet toto. Jak jsou na tom podsadníci. Rychle je obnovit. Kolik máme jídla? 110. Potřebujeme nutně teďka lidi, takže uděláme toto. Zavřeme obrovské množství toho. Jo, a lidi jsou super. Tak, to bylo nutně potřeba udělat. Jinak bychom čekali hodně dlouho, než by byli rekruti. Dějte, a stejně nám to nevyšlo prostě. To je šílené. Tak, rychle to zapneme zpátky. Tak, co se tady stalo? A vydrtil nám ty střelce, ale... jemu samotnému už tady toho moc nezbylo. To dáme. Tak. 31. A 44, super. To už je dobrá podpora. A 55. No tak teď už to přece musíme dát. Už nezvolím tak hloupou strategii. Tak. Tak je přesuneme ven. Tak dostaneme tentokrát naše střelce na ty jeho hradby. Ať mu to trochu více znepříjemníme. Jenčko, že to tady nemá opraveno. To tady měl opraveno, tak se dostaneme dál. Tak. No, a ti už to mají spočítané. Tak, super. Tak, připravíme jednotky. Tak. 75 lučišníků, to se by si s tím mělo poradit. Ne, tak. Je, špatné číslování. Tak,
Je to lepší, no, když to má člověk na číslech, když se ty jednotky ovládají. Tak, rychle přesuneme. Počkat. Populary. Jo, teďka bude chvilku haprovat to jídlo. Ale vidíte, už pekaři pomalu ale jistě nosí, že to bude v pořádku všechno. Tak, potřebujeme, aby to on tady zapálil. Pokud tady vůbec něco má. Protože asi ani ne. Takže rychle pošleme na hrad. Tak, pojďte. Ne, tak tyjo. No tak oni už naštěstí proběhli, ale zase to zapálil až poslední chvíli. To mě tak vždycky káže naštvat. Tak. A už to bude. Tak, střelci už pomalu jistě začínají bojovat. A pořád nevýhoda tato věž, no. Pořád z ní má lepší palovnou pozici. Tak, ale už se to začíná smazávat, ten rozdíl. Tak. Teďka potřeba, aby to tady zapálil. Napíšem jednoho jako oběť, aby to už opravdu vylákalo. Kolik těch střelců máme? 32, to nám jich moc nezbylo. Rychle střelci sem. Vy už teda ne. Třeba rychle poslat sem ty kopí, aby vydrtili ty rytíře. Tak, a jdeme na to. Ne. Hlavně ne kolem hradu. To by dopadlo hodně špatně. A teď už skape. Tak. Ale stálo to dvě armády, no. To je docela dost. Víc, než jsem byl ochoten dát. Ale dopadne to dobře. Teď už nemá sebe menší šanci. Tak. No a je to. Je dole. Aha, super, to bylo přesně potřeba už. Tak, kde má kříž? Rychle mu to zbořit. Tak, super. A rychle jednotky stáhneme zpátky. No, ostřel, to nám teda moc nezbo. A to hlavně tím, jak je zapálil, no. To nevyšlo úplně, jak měl. No a teď už teda zbývá jenom jeden. Má docela slušnou armádu, vždycky co posílá, to je vidět, ale to je proto, že má hodně času na to a nikdo na něj neútočí. Jenomže příště už postavím tak mocnou armádu, že nebude mít šanci. Hlavně uděláme to tak, že zaútočíme s obrovským množstvím katapultů, že bude ta hradby totálně rozstřílíme a nedáme mu tím šanci. Tak. No jak to vypadá zde? No, jídlo už opět je. Zbraně. Super. Můžeme pomoct začít stavět novou armádu. Jo, tak zase potřebujeme nový dům. Tak, rychle postavíme. A já si myslím, že už by to pro tento díl mohl být konec. Bohužel jsme to nedohráli, ale to je proto, že jsem to tady vyfailil celé. Nechal jsem si armádu spálit. To byla hodně začátečnická chyba, ale tak doufám, že to zase tak moc nevadilo. A doufám, že se vám to video líbilo a děkuji vám za zhlédnutí a uvidíme se u příštího videa. Takže, na viděnou.